Dobrý den, jsme uprostřed zimy na Lukavci. Pro vaši informaci máme sebou rýč. A jsme tady pod rudovém sortimentu a přišli jsme se podívat na kořeny. Aby jsme tu nestrávili, protože sněží, prší, je tu zima, moc času, jenom si pšenice od růdy vyrijeme a v teplu si je opláchneme a pak vám je ukážeme. Takže mějte se hezky, uvidíme se v teple. Dobrý den, už jsme v pokusnické stanici na Lukavci, krásně nám tu v krbu řeje oheň, máme opláchlé všechny odrůdy pšenic, takže si vás tu dovoluju uvítat u povídání, u zimního povídání o pšenicích. Takže na úvod bychom si udělali jenom takovej rychlej přehled těch odrůd, podívali bychom se jenom takhle na ten plynulej tok. Je vidět, že ty rané odrůdy mají poměrně velkou kořenovou soustavu a potom samozřejmě se tu najdou některý z těch odrůd, jako je například tady velice dobře vypadá Rebel Celadon. Je zajímavý, tady je přesně vidět třeba u Reformu, že on se vždycky na podzim tváří, že má mizernou rostlinu, ale ty kořeny dole vůbec nejsou špatný. A ukazují se nám některý, skoro bych řekl, rekordmani, jako třeba IS Spirella. Když se na ní podíváme, ta má opravdu jako krásný kořeny. A potom ještě určitě výborně tady vychází Gordien, velká kořenová soustava, velice pěkný je Rumor. A v podstatě velkou zajímavostí je tady i Wintergoldka, pšenice tvrdá, tady úplně na kraji, která vypadá taky zajímavě. Když se podíváme po jednotlivých odrůdách, tak musíme začít odrůdou Pannonia, samozřejmě velmi raná odrůda, má už tam nějaký 2-3 odnože, takže co nestihne na podzim, na jaře už velice obtížně stíhá, takže si myslím, že by to mělo stačit. Baletka taky, pěkná kořenová soustava, velice slušně odnožená. Nebudu komentovat zdravotní stav odrůd, protože to na tom uvidíte, když tam někde něco bude. Balitus, velice slušný kořeny, možná, že tady nejsou úplně vidět, něco je tady nahoru, ale ta kořenová soustava je velice pěkná. IS Spirella, to už jsem komentoval, to musím dát dokonce takhle na štorc, aby se nám ta kořenová soustava vyšla. Množitelé, šlechtitelé říkali, že umí dobře suchos, ještě jsem ji nedělal, takže jsem na ní zvědavej. Laudis taky, tu jsem ten znám z pokusů, ale ne ze svých. Dagmar, musím tady říct jednu věc, ta kořenová soustava u Dagmar a ještě u jedné odrůdy z Nickersna u Frisky je slabší, protože osivu přišlo na poslední chvíli a nemá to stimulaci kořenů. A je to, myslel jsem si, že to nebude tak významný, ale budou trošku diskvalifikovaný, takže budeme o tom už vlastně od samého začátku mluvit, že při tom podzimu, který nebyl jednoduchý, ta pomoc kořenů tam nebyla. Viriato, velice pěkná nadzemní část, to viriato je hodně vidět vpředu, když přijdete na to pole, tady ta kořenová soustava je spíš průměrná, ale to viriato je pěkná kompenzačka. Lucullus uvidíme, jako tady nechci předbíhat, ta se řadí někam do průměru. Eli byla určitě pěkná, ty kytky, co umí sucho, většinou ty velké kořeny dělají. Turandot, klasovka, to samý. A Rebel, tady vypadá poměrně skromně, kořeny jsou mírně nadprůměrný u toho Rebelu, ale on to v finále má poměrně velký. Celadon se Sultánem, pěkný kořeny, všechno, co tady říkám, se pohybuje někde mezi 2-3 odnožima, výjimkou zatím z toho, co jsem říkal, byl Lucullus, který je sotva na jedné odnoži.
Albertus, průměr kořenů, potom je tady Gourmet, novinka k odzkoušení, v nadzemní části nevypadá špatně, podzemní část je spíš u té rostliny větvená, než ty kořeny by byly mohutný. Reform, velice, velice pěkný kořeny u Reformu. Tam si myslím, že on přes tu zimu v nadzemní části hodně sedí, ale potom na jaře vyráží poměrně dobře. Matchball, to je standard, dělá víno s hustotou porostu, takže nadzemní i podzemní část je velice pěkná. Přestože tu byly i nějaký holomrazy, tak ty rostliny vypadají poměrně pěkně. Dál se podíváme na takový to trošku překvapení. Čekal jsem, že ta Winter Goldka nebude v dobrém stavu, a protože to je pšenice tvrdá, jsme tady v 600 metrech nad mořem, ale mimo zdravotního stavu, což je bolest všech tvrdých odrůd, tak vypadá velice dobře. Gejzír, což je novinka, hlavně jsem ji viděl na Slovensku. Vypadá tady jako, řekněme, malinko slabší kytka, ale nadělá víno spíš hustotou porostu. Jeden z rodičů je manažer, vím, že velice dobře umí sucho, takže uvidíme. Vicky, novinka, myslím, že ze Selgenu. Nemůžu nic moc říct, protože nevím, takže můžu jediný, co můžu říct, že zatím se zařazuje do průměru, podobně jako KVS Rohonin, který teda se tady ukazuje vysokou apikální dominanci, ten KVS Rohonin, takže moc nevětví, ale neodnožuje, ale uvidíme dál. Frisky měla by patřit mezi ty rekordmany, jako je Reform a jako je Matchball. Ten průšvih, co si vyrobila na pulích, byl asi neoprávněný. Je to i jeden z důvodů, proč tady je. V uzusáckých pokusech naopak jí vyšel jeden z nejlepších zdravotních stavů i ve vztahu právě k problematickým chorobám. Rivero, novinka, vypadá to na drobnější rostlinu, ale uvidíme, jak se bude chovat, budeme to popisovat dál. Descartes, taky novinka, pro mě teda určitě je to z Rabitu. Pak je Lavantus, který znám ze Slovenska, velice pěkná kytka, i když tady teda je to spíš průměr. Tobak, to asi nemusím komentovat. Loňský rok mu určitě vyhovoval, hlavně protože nebyl tak fuzárií. Gordius, to je rostlina, která umí opravdu překvapit, má výbornou ekonomiku, je velice zajímavá. Fakír, on je vždycky, ten fakír je absolutně charakteristický, nízká, kompaktní rostlina, ale potom ve finále, zvlášť to sucho, zvládá velice, velice slušně. Patras, slušná klasovka, zařazuje se tady i kořenama do mírného nadprůměru. Rumor, kořeny, velice, bych řekl, pěkný. Elán, vidíte, že to, přestože tu byl nějaký holomráz, ten elán tady poškozením radem razem velký nemá. Má kvalitní výživu fosfordraslých bor na podzim, takže když to uděláte, tak i ty čtyřkový mrazozdornosti dokážete držet velice dobře. Bernstein, jsem na něj zvědavý, ještě uvidíme dál. Gordien, asi s tou odrůdou je Spirella, největší kořenová soustava, opravdu velice zajímavá rostlina, jsem na něj taky zvědavý. A poslední, bronz, který je velice pozdní, má asi nejvyšší, je to švédská odrůda, nejvyšší mrazozdornost ze všech odrůd. Nenechte se klamat tím, jak teďko vypadá. Na jaře bude mít 7 až 12 odnoží a chová se jako hybrid. Je to velice zajímavá rostlina, ale samozřejmě, že ne do sucha. V podstatě si tady můžeme ještě podívat na průměrný stav těch rostlin. Já je vemu tímto způsobem. Chtěl jsem tam připomenout, že tam byla stimulace naším germinem na osivo. Jak už jsem říkal, tak mimo Dagmar a Frisky, kde teda
se nám podařilo to osivo až na poslední chvíli a bylo to opravdu narychlo, takže ty v pokuse budou trošku handicapovaný, což mě docela mrzí, protože v tomto okamžiku je vidět, že to ošetření osiva bylo významný a při tom průběhu podzimu tam byl ještě prostor poměrně veliký, aby ty rostliny na to ošetření osiva reagovaly. Je to prakticky nejlevnější, co můžete udělat. No, jinak si myslím, že se budeme k odrůdám ještě vracet v průběhu jara a komentovat, jakým způsobem se nám vyvíjely. To je všechno.